Takže ahoj, já vás vítám u nového videa z Minecraftu z toho serveru, o kterém bylo minulé video. Divíte se, co mám na sobě za brnění? Ano, je to netheriteové. Totiž my jsme tady s kamarádem udělali větší progres trošku. Pokročili jsme tady fakt hodně. Dneska vám teda ukážu, co se tady všechno stalo za tu dobu, co jsem nenatáčel videa. Nenatáčel jsem je z toho důvodu, že jsem třeba něco šel dělat, zapomněl jsem na to, že bych měl natáčet a potom už to bylo hotové, takže to už bylo takový, no, že už jsem to nechtěl dělat znova, že bych si načetl save toho serveru a dělat to jakoby znova, to jsem už fakt nechtěl, takže teď vám teda zhrnu, co všechno se tady stalo a dost kecání a jdem na to. Takže vidíte tady hradby a tady toho Oukina Podlného obchodníka, tak prosím běžte záběru. Hej, tady jsou prostě tady jsou hradby. Hradby prostě na obehnání tady toho celého ostrova, je to jen taková dekorace, no. Je to kolem celého ostrova, vážně. Potom tady je takováhle budova, když to tak řeknu. To úplně přesně nevím, co má být. Má to být něco jako muzeum, říkal kamarád, je to totiž projekt kamaráda. Kámoše, co tady se mnou hraje, ale teď jakoby ne, protože je odjetý pryč. A teď se jdem vlastně podívat k nám do basky, kterou jsme si zase postavili novou jinde trošku. Vlastně tady je naše bejska, náš dům. Tady je výpalovna. Tady vypalujeme veškerý materiál, co nám přijde pod ruku a potřebujeme ho vypálit. Máme kobercovačku, takže máme trochu víc koberce. A co to tady dělá, to nechci vypalovat, to je zásný, jo, takže koberců tady máme celkem dost, a i bambusu, protože máme bambusovou farmu. A tady máme hezký rádio, tady nám to hraje, ale prosím teď nerušit. Ne, fakt nechci. Teď potom to zapnu zase. Tady je obrovský. Chtěl jsem říct obrovský, není zase tak obrovský, jo, jen takhle sklad. Je tady. Tady je potom ta farma na sugarcane a ještě potom na bambusy. Strašný, kolik je tady těch bambusů zase. Hej, já se tady nechci zavřít, tak. A ukážu vám ještě, co je tady v těch dveřích. Tady je tradina, ano, velká tradina tady je. No, jako rostomilé necháme je na pokoji, ať si tam mají srdíčka. Když půjdeme sem, tady vám ukážu, co tam je. Tak, zase dojdeme do toho skladu a teď vám ukážu svůj pokoj. Tak, dobrý. Stihl jsem to, než se mi zavřel dveře. Tady mám takhle akvárko s rybičkama. Ano, byl jsem pro korály, je to asi 3000 bloků od naší bejsky, takže to byl celkem výlet. No a mám tady krb, tady ty, nevím, džbány, starověký džbány, ty jsem poskládal z těch úlomků. Designoval jsem to tady a co to bylo? Jo, to bylo vlastně kámošová ryba, pufferfishka. Tady je teda můj pokoj, jo. Tady mám postýlku, tady mám brnění takhle na okrasku jenom. Tady mám vypíkárny, různý kovadlina, tady napoušny, ty vařiče a tady mám nějaký česty. Tak když půjdeme ven zase, tak tady je kámoše pokoj, ale tam nebudu chodit, protože nevím, jestli tam můžu. A teď vám teda ukážu. Máme tady takový výtah prostě nahoru do té bejsky, to je vlastně obří jeskyni. Tady je takový most obří, který vede přes umělou sopku, sem na lávový schodiště, sem, tady jsou vlastně ty
Tady je spawner na zombíky. A tady je ještě ten portál do Nedru, ale tam nebudu chodit, tam není bezpečné, jsou všude pigliny. A tady, když půjdeme po schodišti nahoru, tak je tady skladiště, kde jsou čestky plný paliva, takže to ještě budeme muset přesunout, to jsme ještě neudělali. Nevím, kdy to chceme dělat, ale někdy to určitě uděláme. A když teda půjdeme zpátky po tom mostě nad sopkou tady v té kejvce, výtahem, který ovšem funguje velice dobře, se dostanu zase do toho, zase do toho schodu. A když půjdeme nahoru, no já jsem viděl, že se stmíná, tak půjdeme nahoru až za chvíli, jo. Tak prvně půjdeme samkom a vyspíme se. Takže jak? Tak, už jsme se vyspali, tak jdem na povrch. Tak, jsme na povrchu a chtěl jsem vám tady ukázat tady tu bránu, jakoby. Automatickou, jakoby, dá se otevřít a zavřít se redstonem, tak tady to, jo. Tady to jde nahoru, tady to tlačítko, tady to jde hezky dolů. A když jsme tady a brána je zavřená, tak tady nejsou žádný tlačítka, tak to je jednoduchý, prostě jdem do vody a použijem tady svůj Riptider. Jo, tak ještě by se mi to muselo povíct teda. Ale jo, jsem tady. Tak vždycky tu bránu zavírám, aby nám sem třeba nevběhlo něco. A takže prostě tak, no. Je to, no, už nám zapadá slunce zase. Takže doufám, že se vám tady to video líbilo. V dalším videu bude, co se bude dít tady s touhle budovou, protože to já ani sám ještě nevím. To jo, musíme ještě probrat s kamarádem. Takže dejte odběr, dávejte like a čau, ještě čau a mějte se hezky, užívejte prázdniny, za chvíli končí, takže si je ještě užívejte naplno. Čau.